Dnes k nám do Národní technické knihovny zavítal profesor dr. Ivan Dilevský, děkan Fakulty biomedicínského inženýrství. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme, že jste dorazil k nám až z dalekého Kladna. Děkuji. Děkanem fakulty jste byl jmenován v loňském roce, ano. 2016. Jaké jsou vaše první kroky, nebo o co se teďka snažíte? No, minulý týden jsme otevírali laboratoř biochemie. Máme ještě v plánu, doufejme, že se to letos podaří, otevřít něco, co v republice teda vůbec není. A domnívám se, že to není ani v Evropě, pokud je mi známo. A to je virtuální pitevna. My jsme první, co jsme udělali, byla učebna jednak fyziologie a jednak učebna modelové anatomie, čili na modelech, skeletech a tak dále. To asi znáte, protože v Praze se několikrát už objevila výstava plastinátů, které vzbudily velký rozruch, odpor a podobně. Myslím, že jsou zrovna teďka tady zase. Znovu jsou tady. My jsme se spojili s příslušnou firmou. My potřebujeme odpitvaná těla odpředu, vzadu a podobně, aby bylo možné tomu, koho učíme, říct, no tak podívej se. Takhle to máš na obrázku, to srdce tadyhle si ho vem do ruky a teď si to s tím atlasem a podobně prohlídni. Takže ta virtuální pitevna spočívá v tom, že to nejsou opravdová těla, ale... Jsou. Jo, protože ty plastináty jsou opravdová těla, ale patřičným způsobem upravena. Takže to má konzistenci, protože v medicíně a ve zdravotnictví vůbec, tam je rozhodující hmat. Takže to je hmatový pojem, který je z toho preparátu dokonalý, protože to naprosto simuluje živé tkáně. Barvy, živá tkáň v podstatě, je to téměř nezničitelné, potom můžete dupat a to se ani nehne. Takže to je další výborná věc. No tak my na to máme připravený už prostor. Tam bude teda takováto virtuální pitevna vedle té modelárny. No takže ty naši studenti od inženýrů počínaje a rentgenovým asistentem konče budou prostě tímhle procházet a učit se. Jak by s tímhle mohl pracovat biomedicínský inženýr? Tak, biomedicínský inženýr dneska asistuje například při některých endoskopických výkonech, protože ten doktor má taky jen dvě ruce a někdo musí obsluhovat to příslušné zařízení. No tak buď se to do vysokého stupně různě automatizuje, aby se prostě ušetřilo na těch lidech. Ty přístroje vyžadují určitou údržbu, nastavení, kalibraci a takovéhle věci. A to je jedna z mnoha činností těch biomedicínských inženýrů v takových centrech. Kdy přesně jste se vy rozhodl, že se stanete lékařem? Tak to byla jedna věc, no tak tam byly takový směšný kolísnutí, jako já jsem svého času létal, no vlastně klukovský, tehdy byl svazár, myslím, vám to ještě něco říká, no takže to bylo takový kolísnutí, ještě jsem absolvoval dva seskoky, no a pak jsem toho nechal. Pak jste šel na Karlovu univerzitu? Pak jsem šel na Gimpl. Že tohle bylo vždycky 15-16 let. Jaký je váš profesionální názor na tradiční čínskou medicínu? No, tak teď asi mnoho lidí nepotěším. To je placebo, akupunkturní body, akupresurní body, meridiány, proudění a rovnováha energie či a yang. Žádná biologická energie, nějaký dráhy, po kterých něco proudí, no to vůbec, to neexistuje. Nic takového není. Ale funguje to jako placebo. To znamená, ty lidi cítějí na určitou dobu skutečně úlevu ze svých psychosomatických obtíží. No tak než do nich cpát farmaka, no tak je rozhodně lepší mu nabodnout bod Pů, který je sice úplná hovadina, ale on ten člověk je spokojen. Vnímáte medicínu jako svoje životní poslání? Jo. No nevím, co bych jinýho.
co bych jiného dělal. Ještě si dovedu představit, protože já jsem byl vždycky jako knihomolnej, takže dovedu si ještě představit, že bych se tady zaměstnal v knihovně. Jak si doplňujete to svoje nevzdělání v technice, když jste děkanem technické fakulty? Takže si to nechávám o techniku vysvětlit. Že se jí vždycky ptám, co to je, proč to je, nač to je, jak to funguje, protože oni už si zvykli, že musí mluvit ne pomocí těch žížalek, které píšou na papír, a myslím, že tato komunikace, to samý musí dělat ale ten doktor a ten biolog vůči tomu technikovi. Mluvit srozumitelně. Kam vkročíte, tak ve vašem životě se vám daří. Ježiště, je něco, co se vám nedaří, co vás nebaví nebo vám nejde? No tak to byste se museli zeptat mé ženy. Ta by vám to vylíčila jistě v bodech za prvé až za 150. Máte ještě nějaký cíl, něco, čeho byste chtěl dosáhnout? Teď mám rozdělanou ohromnou věc kineziologie a patokineziologie. Důvod, kineziologie a patokineziologie u nás ke škodě věci v České republice není chápána jako samostatný vědní obor. Všude ve světě to je samostatný vědní obor. A teď si představte, že ve fyzioterapii, ale i v rehabilitačním lékařství vůbec neexistuje doktor, docent, profesor rehabilitačního lékařství. To vůbec neexistuje. Musíme udělat obor. Co je vaší životní inspirací, co vás motivuje k práci, k dosahování dalších cílů? Takový chorobný workoholismus provázený zvědavostí. Protože že bych říkal, že mě inspiruje nějaká krásná blondýna nebo podobně, no tak to ne. Děkujeme moc krát za návštěvu. Jsme moc rádi, že jste děkanem Fakulty biomedicínského inženýrství, že se snažíte tenhle obor dále rozšiřovat, a přejeme hodně úspěchů. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou.